Vítat na dnešní konferenci a vlastně je mi velkou ctí zahájit první blok této konference, který bude věnovaný ukotvení sociálních a globálních témat v knihovnické praxi. Takže vlastně volně navazujeme na to, o čem tady mluvil pan doktor Škyří. Z pedagogické fakulty Masarykovy univerzity. A poté naváží paní magistra Martina Volná z knihovny v Třinci a uzavřou paní magistra Alena Chodoucká a pan magistr Tomáš teda z Národní technické knihovny, takže nás čeká určitě zajímavý program. A já bych tímto mezi námi chtěla přivítat naši první přednášející, kterou je paní doktorka Lenka Gulová. Dnes se k nám připojila online, takže velmi vítám paní doktorku. A paní doktorka s vámi dnes bude mluvit o svých zkušenostech z rozvojových oblastí a z komunit z nevýhodněné mládeže a o tom, jak je možné jim pomoci. Takže tímto moc vítám paní doktorku a předávám slovo. Já vás zdravím. Musím říct, že jsem včera byla trošku taková znejistěná, jestli jsem udělala dobře, že jsem přijela tohle pozvání od tak skvělého pracoviště, renomovaného, jakým je KISK, protože se vůbec necítím být odborníkem na oblasti, kterými se zabýváte, ale pak převládla ješitnost určitá a taky jsem si vzpomněla na to, co pro mě vždycky knihovna znamenala, a tak bych si dovolila aspoň pár tezí tady v tom úvodu a i pár takových výzev, které cítím sama za sebe. Já si zapnu prezentaci a s dovolením bych si vypla kameru, abych měla hladký průběh, aby se moje prezentování ničím nerušilo nějakými výpadky. Pro mě vlastně knihovna vždycky znamenala hodně moc a vzpomněla jsem si na určitou dobu svého života, poměrně dlouhou dobu, kdy jsem velmi často chodívala do knihovny jako dítě od malinka a potom později, a znamenalo to pro mě spoustu rituálů důležitých pro můj život a také jsem měla možnost se tam setkat ze spoustou příběhů z knih. Já jsem měla možnost velmi brzy chodit i do oddělení protože jsem hodně četla, takže jsem brzy přečetla takový ten základní fond doporučený. A knihovna, měla jsem mít štěstí na knihovnice, které byly skvělé a které mě pomohly zorientovat se v knihovně, a vlastně jsem si tam získala i přátele. A tím, jak jsem četla, tak jsem překonávala všechny své handicapy a vlastně to, že jsem četla, tak mě umožnilo potom dál studovat a prostě přemýšlet o spoustě věcí. Takže jsem si uvědomila, jak pro mě vždycky knihovna byla důležitá. A je samozřejmě dodnes, ale dnes jsem člověk, který má čtečku a vlastně knihy už není kam dávat, takže všechno sbírám a nakupuji do čtečky, což je takové méně estetické, ale zase účelové a souvisí to i s tou dobou, která je otevřená tady technologiím. Moje téma je sociální pedagogika, proto budu o tématu knihovny hovořit v této souvislosti. Je to disciplína, která se zabývá prostředím člověka, jeho proměnou, jeho pedagogizací a aktivizací všech aktérů. Sociální pedagogika se zaměřuje na všechny cílové skupiny od dětí přes dospívající, dospělé a pak i seniory, ale současně si také všímá nebo zabývá se nejrůznějšími sociálně znevýhodněnými skupinami. Já jsem jenom pro představu tady připravila takový přehled, kdo všechno jsou ty cílové skupiny, a také takové krátké zamyšlení přináším, co by mohla pro ně vlastně cílová, co by pro ně vlastně mohla knihovna dělat.
Budu se věnovat zejména skupině dětí dospívajících, ale i dospělých se sociálním znevýhodněním, tedy lidí, kteří jsou buď příslušníky nějaké národnostní menšiny, která je spíše v našem prostředí deklasována, jako jsou například Romové, anebo i menšin, které můžeme zařadit pod migrující cizince, lidi, kteří jsou nějakým způsobem vlastně postiženi svojí životní situací. Takže velmi často, když přemýšlím o knihovnách jako o prostředí, které je pro mě takové vznešené svým způsobem, ale vím, že už to dnes není tak pravda, ale tak přemýšlím o tom, kde je v této knihovně prostor pro to, aby tam mohly být přivedeny lidé, kteří se cítí být znevýhodnění a kteří vlastně nemají vůbec vztah ke knize, protože k tomu nebyli vedení ze svého domácího prostředí a nemají třeba vztah k četbě a je to pro ně prostor, který je třeba málo akční a jim srozumitelný. Já budu v té své prezentaci spíš pokládat otázky, vlastně, které si myslím, že by bylo dobré zodpovědět a možná, že dnes při konferenci se o tom dozvíme, jestli knihovny počítají tady s tímto tématem a já teď nemluvím o tom, že mnoho lidí, které bychom označili jako sociálně znevýhodněné, jsou velmi moudří a jsou velcí čtenáři a podobně a najdou si, nebo knihovna je pro ně prostorem, kde mohou třeba najít útočiště, kde mohou najít bezpečí, kde mohou najít svoji identitu, kde se mohou odreagovat od prostředí, v kterém žijí. Ale mluvím o početné skupině lidí, které bychom označili jako lidi s nižším stupněm vzdělání a které se do tohoto prostředí nedostanou. Také si vlastně kladu otázky, jako jestli knihovna, a to určitě je způsobeno i tím, že neznám teď prostředí mnoha knihoven po celé České republice, které je jako velmi obdivuhodné pro mě. A možná, že to není jenom o knihách, anebo velmi často to není jenom o knihách, ale je to o tom, že tam člověk může najít prostě to, co hledá. Třeba si upevnit svoje hodnoty, nebo tam najít prostor, kde mu bude dobře. Tedy otázky jsou takové, jak tedy těmto cílovým skupinám přiblížit vlastně prostor nebo přiblížit prostředí knihovny a získat je pro četbu, o které se domnívám, že je velkou hybnou silou člověka a obzvlášť, když čte ty správné knihy. Otázka je, které ty knihy jsou správné. Také přemýšlím o tom, a to je moje obrovské téma, které se váže k relevanci vysokých škol, jestli jsou vysoké školy otevřené jinakosti, jestli jsou otevřené skupinám se sociálním znevýhodněním, jestli jsou otevřené lidem bez vzdělání a ochotné být otevřené. A mám pocit, že velmi často se tváří to vysokoškolské prostředí jako nějaké elitní, elitářské a nedává těmto lidem příliš prostoru. Kdyby měla čas, tak vám řeknu i některou ze svých osobních zkušeností z našich četných projektů. Mým takovým, kdybych měla říct laicky řečeno, jako velkým tématem je, jak propojit ty nejchytřejší, nejvzdělanější, nejboudřejší s těmi nejpotřebnějšími. A jakou roli by v tom mohly sehrát právě knihovny nebo i to univerzitní prostředí, které je vlastně hodně o literatuře, o četbě. Knihovna bezesporu má velký potenciál. Já jsem se velmi často v životě ve svých nebo v našich projektech ocitla v prostředí, kde knihovny vůbec nebyly. 6 let jsme byli v Angole
A pro mě, já jsem si uvědomovala za ty roky, jak velký potenciál má spousta dětí, dospívajících i dospělých lidí, který nemůže rozvíjet právě přes knihu, protože já jsem se třeba v Angole setkala s knihou jenom v nějakém takovém zvláštním papírenském obchodě, kde se přivezly knihy ze zahraničí a byla to nějaká fyzika a nějaká portugalština a podobně, ale tak jako knihovny ze spousty zdrojů, tak jak je známe u nás, jsem v tomto prostředí nezaznamenala a viděla jsem to jako velký problém. Ta knihovna dnes může hrát roli vlastně nejenom v rovině té četby vzdělávání, ale může to být také místo, které nám často chybí v životě, místo nějakého ticha, nějakého soustředění a nějakého prostoru pro nalezení rovnováhy člověka a mnoho dalších. Jak na mě působí knihovny někdy? No, někdy se mi zdá, že je to takové sterilní prostředí, takové obavy, aby se neumazaly knihy, což má svoji logiku, protože ne pouze ten první čtenář chce číst tu hezkou knihu, ale i ten 20. Ale možná by to chtělo i větší neformálnost a já se domnívám, že zcela jistě jsou takové knihovny, kde by byl prostor i proto vlastně více si tu knihu ohmatat, více se v té knihovně pohybovat, nejenom si tam sednout, ale i si tam lehnout. To je takový příklad, tady Petr Škyřík hovořil o vzdělávání, o školách a připomněla bych alternativy ve školách, kde se v alternativních školách třeba vůbec nesedí v lavicích, kde si jako lidi hledají nějaký ten svůj komfort i v tom, jakým způsobem se pohybují, jakým způsobem třeba sedí, leží a podobně. A také si kladu otázku, kdo jsou dneska ti knihovníci a v té univerzitní knihovně mi to přijde často, že jsou to lidé, kteří mají spoustu práce s administrativou a nemají už tolik možností a prostoru, aby prošli s čtenáři knihovnu a řekli tohle si přečti, tak jak jsem to měla možnost já zažívat ve své mládí a jak jsem to pak později vlastně dělala, když jsem pracovala s nejrůznějšími cílovými skupinami a do knihovny jsme chodili. Velké téma ještě pro mě je environmentální vzdělávání, vůbec environmentalistika. Hodně souvisí se sociální pedagogikou, jako s prostředím člověka ve vztahu k přírodě. A tady přináší takový pohled do jedné knihovny na Havaji, kde byl můj kolega. A kde říká, nemluvil o tom, jak se četlo venku na trávě, jak knihy byly po celém tom prostoru. A já jsem si vzpomněla na jeden svůj zážitek z dovolené ve Španělsku, kde jsem byla v takovém zvláštním obrovském hotelu, což nebylo zrovna to, co jsem očekávala. A bylo to tam všechno takové jakoby obrovské, spousta lidí, ale co mě nesmírně nadchlo, byly tam velké travnaté plochy a na nich seděli a leželi lidé všech národností a četli. A to bylo pro mě prostě něco úžasného, co pak ta dovolená měla tady tuto přidanou hodnotu, že jsme tam četli všichni v té komunitě lidí bez ohledu na jakoukoliv jinakost. Takže taková výzva, jestli by mohly být, tak jak jsou lesní školky, třeba lesní knihovny, protože všechno, co se odehrává v přírodě, je daleko takové silnější a umocňuje ty pocity člověka, tak jenom na zvážení. Samozřejmě záleží také na vlhkosti, aby se nenarušovala vazba knih a podobně, ale bylo by to velmi zajímavé. Já jsem ještě navíc místostarostkou u nás v obci, a nedávno jsme renovovali naši knihovnu. Teď jsou takové projekty z Jihomoravského kraje, výborné, které hledí na to, aby si malé obce obnovovali knihovnu. A také jsme se snažili o to, aby ta knihovna byla v prostoru takovém, že ti čtenáři
se můžou proběhnout venku, je to součástí takového vlastně takového celkového prostředí, kde je i takové hřišťátko, a samozřejmě je to teprve v začátcích. Takže jak pozvat v této úvaze, jako jak pozvat do té knihovny jako spoustu dalších cílových skupin, třeba o kterých jsem hovořila. Pak pro mě byla taková zajímavost, a že pro některé děti právě z toho sociálně znevýhodněného prostředí může být zajímavá právě čtečka, jako technologie, tak jak děti často v prostředí, kde toho mají velmi málo, toho materiálního, velmi často i také toho osobního, tak jak vlastně touží po mobilu, touží po počítači a podobně, takže právě čtečka by mohla být tím řešením. My jsme si pořídili do knihovny několik čteček, nefunguje to tak, jak jsme si představovali, ale vlastně má to také svůj jakoby význam. Tak tedy otázky, které si kladu, knihovna by mohla být, nebo může se hrávat, což vy určitě víte, pracujete s tím v rámci skvělého KISKu a v rámci mnoha partnerů, které určitě máte, spolupracovníků, knihovníků, by mohla být místem, kde se člověku dostává odpovědi na spoustu jeho otázek a kde se mohou otevírat témata i třeba spojená s dezinformacemi a podobně. A také taková úvaha vlastně o tom, jak jestli knihovny by se neměly třeba víc otevřít z Nízkoprahu, propojit se z Nízkoprahy, ale možná, že je to tak funguje a že se o tom dnes i dozvíme. Já tady v závěru dokládám ještě jednu citaci, dostala jsem teď od studenta mail, mimochodem nás chválí za naše celoživotní vzdělávání, a napsal tam tezi, která považuji za velmi důležitou a kterou by měli, a je to i role univerzit, vlastně co nejvíc studenty vtáhnout k četbě, ale ne nějakým často obrovským seznamem nejrůznějších zdrojů, které studenti musí načíst. Často se jedná třeba o díla, která už dnešní generaci třeba tolik neříkají, a naopak bylo důležité si přečíst něco dalšího, ale pro vzhledem k tomu kvantu to ani není možné, ano. Spousta studentů říká, já už se těším, až dostuduji, abych si mohl přečíst to, co já chci, protože na to nemám prostor. Takže vlastně i kurz v celoživotním vzdělávání může být to, co vlastně člověka může přitáhnout ke knize a velmi mu tím pomoct pro jeho život. Já jsem se vrátila před týdnem z Rwandy, pár jenom posledních věd, a ta rozmanitost té společnosti, té kultury je obrovská. Mám tady fotografie, jedna je úplně z excelentního kongresového centra, což je architektonický skvost. Druhá je, to jsou ty fotografie z muzea genocidy, protože Rwanda má za sebou obrovskou tragédii spojenou právě s genocidou v roce 1994. Jsou to fotky lidí, kteří, bylo to téměř 800 tisíc lidí, kteří vlastně byli zavražděni v důsledku genocidy. A pak tady mám fotografii, která není z Rwandy, ale která je z Angoly, ale těchto obrázků jsem tam viděla moře. Vlastně dětí, které nemají prostě nic a nemají moc šancí to nějak změnit. A tak to je jenom taková výzva sociálního pedagoga k tomu světu vzdělanosti a exkluzivity, aby nezapomněl tady na tohle poslání, které nacházíme v mnoha knihách, a jen by to chtělo zprostředkovat všem ostatním. A ještě poslední věc, my jsme měli četné projekty na Ukrajině, pořád ještě máme. Pro zajímavost máme stále ještě projekt v oblasti Chersonu, Mykolajiva, Oděsy.
vzdělávání pedagogů a v této souvislosti k nám také přichází spousta lidí, které jsme poznali na Ukrajině, tak taková výzva, co by mohly dělat knihovny pro tuto skupinu početnou, která se ocitla dnes u nás v České republice. Takže to je pár takových myšlenek ode mě. Já vám děkuji, přetáhla jsem svůj čas. Děkuji mnohokrát za pozvání a přeji, ať se vám konference vydaří a mějte se všichni moc krásně. Děkujeme moc za přednášku paní doktorce. Myslím si, že máme prostor na dotazy, pokud někdo nějaké má, tak paní doktorka může zodpovědět. Ano, tam vidím jeden dotaz. Nevím, slyšet. Já to když tak zopakuju na mikrofon. Nebo tak. Ahoj, ale to já nevím, jestli jsem ti řekl, že když jsi mě, když jsi jako 22-letého studenta vytáhla do romských osad, slyšíš mě, je to lepší? Slyším krásně. Jo, děkuju. Do romských osad na východní Slovensku, že jsem odjížděl takovej navoněnej a přijížděl jsem špinavej, bez ideálu, ale s nějakou chutí něco o romistice se dozvědět. A na to jde ta moje otázka, protože vy jste, teďka zkusím to jako nějak udělat tu substanci, vy jste se snažili, aby Romáci, kterých je kolik, 3% v populaci, nějakých třeba 300 tisíc lidí, aby měli možnost jako jít na střední školy, potaž aby z těch středních škol se dostávali na vysokou školu. Že? Takové to prostě, když ti Romáci nebudou mít tu elitu, tak jako že z těch českých dat víme, že prostě rodiče nejsou vysokoškoláci, tak ani ty děcka nebudou. No a vy jste se snažili, aby prostě se na ty vysoké školy, potažmo střední, dostávali. A chystali jste na testy bababa. Prostě jak to jako po těch 20 letech jako reflektuješ? Nakolik se vám to dařilo nebo teď daří vlastně mít ten jako výtah do té vyšší společnosti? Děláte to pořád, nebo? Děláme to pořád, ale dařila se nám prostě. Prosím, já mám pozvěnku. Tak, dařilo se nám to skvěle. A měli jsme období zlatého věku, kdy se vlastně přes naše různé kurzy a nultý ročník dostávali desítky lidí na vysokou školu. Máme řadu skvělých absolventů, máme k tomu konkrétní čísla. Nikdy to nebylo jenom tak, že vlastně jsme se věnovali jenom jedné cílové skupině v romské populaci, ale věnovali jsme se a dodnes se věnujeme například dětem. U nás jsou povinně volitelné praxe v romských rodinách, v sociálně znevýhodněných rodinách. Byla to dlouhá cesta a řada různých kurzů. Skvělý byl náš nultý ročník, kde si vlastně v průběhu roku mohli vyzkoušet zájemci z řad Romů studium na vysoké škole a získat kredity, které jim pak umožnili pokračovat ve studiu. Bylo to, samozřejmě museli dělat také přijímací zkoušky, ale tohle všechno vlastně už je minulost. Jenom bych řekla, že teď připravujeme dokument, domnívám se, že bude solidní, který bude mapovat tady ty naše nulté ročníky vlastně a bude mapovat desítky našich absolventů skvělých, kteří získali také řadu ocenění, kteří jsou, řekla bych to úplně takhle přesně, všichni naši absolventi pracují ve sféře sociálně pedagogické a pracují i v manažerských funkcích a podobně. Tohle je však už v minulosti, se nám dobíhá ještě projekt na podporu romských vysokoškoláků, ale vlastně fakulta se rozhodla, že bude... Slyšíte mě, prosím? 10 vteřin. Jenom já jsem jako vás vnímala, že vy jste byli jako takový ostrůvek pozitivní deviace na pajdáku a vlastně potom ti absolventi a studenti chodili k vám, že jo? A podle mě ta myšlenka byla taková, že v té romské komunitě se nám potom podaří, aby jsme měli jako nejenom sociální pedagogy, ale že budou chodit i na fieldu, že jako budou na technické obory a tam vlastně já hledám tu roli, co pro to můžou udělat případně jako akademické a
veřejné knihovny k tomu, aby tady to ty lidi, co mají sociální znevýhodnění, tedy to jako není nějaká choroba, ale prostě nějaká situace, jako jak pomáhat fakt budovat ten výtah. A jenom jsem vlastně chtěl říct, že Lenka se tomu jako dlouhodobě věnovala, mají neuvěřitelné data, kdyby vás to někoho jako zajímalo, tak to je jako jedna z nejlepších v republice. A takže já to vím, oni to už ví taky a já předávám slovo, jak tady nebudu jenom já. Díky. Tak děkujeme moc za odpověď. Už jsme vyčerpali dotaz. Už jsme vyčerpali prostor na dotaz, bohužel. Ten dotaz byl delší než ta odpověď. Ale zajímavý dotaz, děkujeme i za odpověď. A já už bych teď ráda tady pokročila k naší další dnešní přednášící, kterou je paní magistra Martina Volná, ředitelka knihovny v Třinci, která se s námi dnes podělí o své zkušenosti s prací s mládeží právě v této knihovně a v klubu pro mladé, která je součástí této knihovny. Takže vítám paní magistru. Dobrý den. Počkáme na prezentaci. Dobrý den, já jsem zvolila úplně jiný název za vaní, ale nebojte se, dostaneme se i k podstatě anotace, kterou jsem dávala předem. Já na úvod se snažím to tady posunout. Kterým co? Pardon? Ještě jsme to zkoušeli, než to začalo. Máme lepší. Bez toho obrázku nemůžu začít. Tak ty, když to můžeme, co mi prostě ne. Jak to bude? Takže. Děkuji za představení a děkuji za pozvání, že tady mohu prezentovat naši knihovnu. Mně se líbí, jak to máte hezky poskládané, ten dopolední blok, že tady máme Moravu. Já jsem ze Slezska a Alenka přijela z Čech. Takže já jsem přijela z Třince, kde máme knihovnu a kde taky máme ale speciální knihovnu, která je zaměřena na práci s mladými lidmi. A děkuju vám. Na úvod jenom takové zahřátí, co vás napadne, když to řekne Třinec. Martina Volná. Štefest. Okay. Hezky. No, můžu poprosit dál. Já většinou slyším hokej a železárny. Je to teď aktuální. Mě to třeba nesleduju hokej, ale v tak malém městě se nedá jako nezachytit, tak my jsme mistři teď republiky, no, tak to jsem tady začala schválně. A samozřejmě železárny jako největší živitel. Možná ale někdo znáte i osobnosti z kultury, z hudby. Já jsem tady vybrala Tomáše Kluse, ale je jich spousta dalších. A právě na Čtefestu vystoupí Beata Hlavenková, která byla letos nominována na cenu Anděl a má takovou krásnou eterickou hudbu. Když se řekne Třinec, mě se vybaví tohle. Tohle je můj kraj, je to opravdu místo zasazené v Beskydech, v horách, takže odpoledne se seberu s baťuškem anebo jenom vezmu mobiladu. Takže když se řekne Třinec, tak je to vlastně i toto místo. No a samozřejmě, když se řekne Třinec, tak je to knihovna. A teď tedy krátce k naší knihovně. Je sídlí v takové to budově, možná to poznáte. 14. je zrekonstruovaná přímo pro potřeby knihovny. A co je na ní úplně nejzvláštnější, je knihovna pro mladé. My říkáme M-klub, ale je to knihovna. A teď tedy krátce představím, nebo krátce, možná trošku dále položím. M-klub jako knihovna v roce 2021 oslavil 10 let. To je skoro jako tady naše konference. Já jsem už takovou ještě trošku déle. A když jsem tvořila před těmi 10-15 lety svou první nějakou strategii a koncepci, tak jsem si říkala, že je hrozně divné v knihovnách, že máme jako děti a oddělení pro jako nic. A pak už jako to dospělé, které vlastně
tak trochu se věnuje těm dospělým a seniorům a všemu možnému. Nechali nějakou skupinu, věkovou skupinu, která do knihovny začala chodit, budovali jsme s ní stát a najednou to všechno zařízneme. A pak jsem byla na nějakém školení ve Zlíně a tam jsem viděla, že mají oddělení od 15 let. To mě úplně fascinovalo, protože mě to jako, jsem si říkala, teď to... Hlavě to, že musíme mít i knihovnu nebo takové to střední oddělení pro mladé lidi. Přijela, mezi tím ve Zlíně to zrušili, než to... hezky skládali. No a když jsem přemýšlela, co by mohli, to jsem se jako ještě neuměla, takové ty designy služeb, jsem tak sama si o tom přemýšlela, ale přemýšlela jsem o tom, jak by taková knihovna měla vypadat kromě toho a vznikl takový to jako koncept. Takže určitě to musí být knihovna, musí tam být fond, musí tam být zázemí pro studium, pro volný čas, tak jak to známe. A samozřejmě ještě designované na mladé lidi, takže tam primárně bylo, to je takové trošičku, nám naskočí, ale taky to, budeme tam mít fantazie, budeme tam tady podobné žánry. Takže samozřejmě knihovna ano, ale co dál, aby tam mladí lidé, aby jim tam bylo dobře, tak nám určitě nesmí chybět nějaký prostor, dnes tomu říkáme pobytové služby a už běží. Měli si kam lehnout, měli si kam sednout. A v té době to možná ještě tak úplně běžné nebylo, ale my už jsme věděli, že s tím chceme takhle pracovat a že to musí být součást celé té knihovny. Jako, no a pak jsem se setkala ještě, až to možná jste taky slyšeli. Informační centra pro mládež jsou tedy zřizována nebo v Evropě. Nicméně, když jsem se potom jako hlouběji zabývala tím, co informační centra pro mládež dělají, tak jsem zjistila, že to 99% všeho, co dělají, dělají knihovny. Dostanou i informace o tom, kde mohou studovat, jak mohou například dobrovolničit a další spousta možností. Tak já mimo záznam řeknu, já jsem si psala poznámky, když mluvila paní profesorka Kulová. Doktorka Kulová. My prosím vás chodíme číst do lesa už mnoho dlouhých let a máme zahrady a máme gauče. A nejenom v Třinci, já myslím, že to dělá spousta. Víte číst do lesa ruským jitem? No, my nerozumíme, jo, i romským jitem. I pejskům, ale totiž tam chodí i pejsci za náma. Tak já něco povídám. Tak my, já to řeknu ještě jednou, my jako knihovna chodíme číst do lesa. A vždy v létě, no protože tak propagujeme čtení. My jsme vymysleli večerníčky naživo. Ale nejsou pro, jako můžou být i pro... Pojďme vzít čtecí rodiny, máme krásný lesopark, sedneme si do lesa a budeme s dětmi pracovat s knihami a na to první čtení přišlo asi 100 dětí už, takže se zrodila taková tradice večerníčku naživo, které, mezi tím jsme museli nakoupit ozvučení stán, vždycky vytvoříme scénu, přijedeme do lesa, vybalíme to všechno za 15 minut, zase popřem a jdeme domů. Ale opravdu tam přijde 100, 150 dětí plus rodiče, pejsci a všechno možné. A vždycky naši knihovníci se naučili být takzvaní knihoherci a trénují scénická čtení pro děti a tím způsobem propagují i kvalitní literaturu pro děti, která primárně by se měla pak učovat. Takže žádný už Bobek a Bobek a takový moderní
Už je to slyšet, jo? Takže já budu pokračovat. Ještě do toho trojlístku. Už to funguje. Potřebuje centrum, o kterém ještě tady budu mluvit. A teď bych ráda tu prezentaci viděla. Přijmeme, co máme dál. Takže tady vidíte celý ten koncept služeb. A já bych se... A můžeme dál. A teď mám... A čemu se opravdu chci věnovat ještě kousek, je dobrovolnické centrum. To je nejmladší část celé té knihovny. Nicméně mám pocit, že je jedna z nejdůležitějších, protože má takový komunitní a ten možná ten sociální rozměr, o kterém tady mluvila paní doktorka přede mnou. Můžeme prosím dál. Dobrovolnické centrum vzniklo přirozeným způsobem, když se tvořil celý ten prostor knihovny. My jsme si řekli, že vůbec k tomu tvorbě toho prostoru i služeb přizveme mladé lidi a necháme je, aby si tu knihovnu opravdu dělali po svém. A tak vznikla nějaká první skupinka lidí, kteří knihovnu začali tvořit, mladých lidí, a netrvalo dlouho a navázali jsme spolupráci s Adrou, která už měla i zkušenost s nějakým formálním a posunut po formálním dobrovolničením, protože my jsme to měli takové neformální, kdo přišel, jak přišel a nemělo to žádný rámec a díky spolupráci s Adrou jsme vlastně to dobrovolnické centrum i malinko zarámovali a dali tomu formát a nějaká pravidla. Takže i dobrovolnické centrum nefunguje 10 let jako celý M-klub, ale zhruba těch 6 let od doby, kdy máme novou knihovnu. A proč nejdůležitější věci, proč vzniklo, je opravdu to zapojení mladých lidí do dění v Třinci, a nejenom v knihovně a v Třinci. Je zaměřeno i na jejich osobní růst. Není to to, tak my jsme se pak s Adrou po 2 letech vlastně jako rozloučili, a teď myslím opravdu v dobrém, protože pracovníci Adry zjistili, že dobrovolničení v knihovně je úplně jiné, než na co jsou zvyklí v sociálních službách. A my mladým lidem to opravdu není zaměřeno na jejich vytěžování a pojď a pomáhej a dělej, ale na nějakým recipročním společném růstu. Takže mladí lidé, kteří pomáhají v knihovně, na tom se učí mnoha dovednostem, mnoha kompetencím a je to zaměřeno, nebo tak pomáhá to jejich osobnímu růstu. A já jsem tady zaslechla, spousta mladých lidí tam přichází zakřiknutých a buď to jsou opravdu velmi chytré děti, které se jinde stydí za to, že čtou, nebo jinde ve svých školách, nebo jsou to naopak děti z rodin, kde nemají úplně dobré zázemí a zjistí se, že je nikdo neposlouchá, ten knihovník je vyslechne. A přesně v té knihovně se tyhle ty mladí lidé prolínají a zároveň tím, že si mohou třeba vytvořit společnou akci od A do Z, naučí se spoustě věcí už jenom na to, že si tvoří akci a že se musí propojovat, tak vlastně to dobrovolničení pomáhá k tomu, aby se stali lepšími nebo lepšími, dokonalejšími lidmi v jejich vidění. No a k tomu samozřejmě i to pomáhání v knihovně, to k tomu patří. Prosím dál. A tady už jenom nějaké konkrétní věci. Pomáhají, takže kromě toho, že si organizují svoje vlastní věci, tak samozřejmě pomáhají i na velkých městských festivalech, jako Jeden svět, filmové velké festivaly, momentálně i na našem čtenářském festivalu Čtefest, ale zapojují se i do spolupráce s organizacemi ve městě, když potřebují tyhle organizace pomoct nějakou akcí, kterou organizují pro veřejnost. K těm příkladům patří opravdu, klasika je to, že chodí číst dětem do nemocnice nebo seniorům do senior domu, ale například zaštiťují aktivity v knihovně, jako je deskohraní, opravdu to nezajišťuje knihovník, ale dobrovolníci, sami studují ty návody, že jo, protože je to náročné a pak si vlastně každý může přijít a hrát deskovky. Pomáhají nám s virtuální realitou, kterou nikdo neumí, tak tam chodí studenti z nějakých technických škol a jsou ti průvodci veřejnosti. Nebo si mohou realizovat vlastní programy,
Z toho vzešla komunitní zahrádka, například právě u nás na zahradě, kdy si tam nasadili nějaký dýně a nějaké pažitky nebo něco takového. Pak v rámci dobrovolnického centra spolupracujeme také s organizacemi, které přijímají zahraniční dobrovolníky v rámci EVS, to asi určitě znáte. Takže se potom koncentrují ti dobrovolníci na společných akcích a u nás to svého času bylo například Language Coffee, kdy vždycky ti dobrovolníci, kteří mladí dobrovolníci z celé Evropy, kteří zrovna u nás v regionu nějakým způsobem působí, se setkávali v takové neformálním setkávání v kavárně nad kávou, hráli třeba deskovky, ale vlastně primárně se komunikovalo v angličtině, tak tam pak třeba chodili paní nějaké seniorky a mladí a tak to se vlastně prolínalo skrze angličtinu a skrze různé kultury se tam prolínaly různé generace u nás. Momentálně je to takové po tom covidu ještě neoživené. A mimo jiné se dobrovolníci u nás podílí na organizování každoroční akce Živá knihovna. Tak, a kdyby vás zajímalo více, co dokáže M-klub, tak si můžete přečíst, sepsali jsme ty nejdůležitější věci na web, co dokáže knihovna.cz, takže tam potom si můžete o tom přečíst více. Tak, a my od začátku, když M-klub vznikl, tak jsme měli takovou vlastně touhu, je to asi to správné slovo, vytvářet i profesní komunitu, tak jak to známe z klubek a z dětskařů nebo z jiných, paměti a kde jaká část profesní má svoji nějakou platformu a pracovníci z mládeží za prvé žádní ani moc nebyli a ani nikdy žádnou platformu tím pádem neměli a my jsme u toho rozhodně nechtěli zůstat sami. My jsme před těmi 10 lety začali mapovat, kde teda ještě aspoň se s mladými lidmi nějak pracuje, protože jsme věděli, že vůbec žádný prostor, kromě asi tenkrát Mahenky, nikde jinde nebyl. A začali jsme organizovat semináře nebo workshopy s názvem Mladí hledí knihoven, který tedy vznikl první už v tom roce 2011, kdy jsme si to vyzkoušeli. A zalíbilo se nám to a myslím si, že se i prosíťovali ty první lidi, kteří se práci s mladými lidmi v knihovnách věnovali. A pak jsme asi 3-4 roky v tom pokračovali. Načež se ale ukázalo, že za prvé v knihovnách opravdu to ještě není usazené téma. Je strašně málo knihoven, které mají lidi, nedej bože, prostor. A bylo to asi nejvíc fluktující část, takže tam se ty lidi i za 4 roky prostřídali natolik, že ta skupinka se téměř rozpadla. Poslední Mladí vhledí bylo v roce 2015, už v naší nové knihovně. A tam už jsem z toho ani já neměla moc dobrý pocit, protože tam půlka přijela takových jako... Teď, abych se snažila někoho nemrzela. Paní, takových knihovnic z různých měst, protože se chtěli podívat do Třince a vůbec je nezajímalo to téma. A mě to hrozně jako, jsem si říkala, a dost. A nejvíc to tenkrát hrmoutilo naší Hanku, kdo znáte Hanku z našeho M-klubu, protože říkala, když mladý člověk, teda když chce knihovník pracovat s mladým člověkem, tak musí i ty i naše semináře vypadat úplně stejně, jako když my chceme s těmi mladými lidmi pracovat, takže jsme byli z toho trošku demotivovaní a od té doby jsme už teda ty semináře nedělali. A měli jsme co dělat sami se sebou. No a teď, když bylo 10. výročí M-klubu, tak jsme slavili a říkali jsme mimo jiné, musíme samozřejmě dělat i nějakou profesní akci, protože my jsme zvyklí v rámci nějakých velkých aktivit dělat i semináře. Tak jsme si řekli, uděláme Mladí vhledí po x letech. A mezi tím víme, že se v knihovnách to téma začíná objevovat, že začínají vznikat teen zóny, dokonce i ti pracovníci, kteří se mladým lidem věnují, tak si myslím, a Pavla byla s náma na tom semináři, že už je situace veselější a že můžeme se z toho radovat. A mně připadalo, že téma, že dramaturgie toho workshopu tak hezky mapuje celkovou tu oblast práce s mládeží, že když se teď s vámi letem tady proběhnutím workshopem, tak možná zmapuju teď rychle všechna témata nebo problematiku, která nás jako pracovníky z mládeží by měla zajímat a nebo nás nějakým způsobem to určují.
Věnovali jsme se ale, zároveň bylo podepsáno memorandum mezi Ministerstvem kultury a Ministerstvem školství a nás to tady velmi zaujalo, takže jsme se rozhodli ještě to memorandum vzít a dát ho těm účastníkům, ať si o tom povídají, co od toho mohou očekávat a co by to mohlo přinést. Bavili jsme se o tom, jak vzdělávat mladé lidi a jakými způsoby a o spolupráci se školami. A druhý den jsme se bavili už o tom, jak pro mladé lidi pracovat v tom volném čase, jak se jim věnovat. Můžeme klidně dál. Můžete klidně ještě o jedno. Tak, já se u toho memoranda jenom krátce zastavím, pak už to nebude tak dlouhé, ale myslím si, že i u toho memoranda ta debata, která se kolem toho děla, byla velice zajímavá a že vlastně se dotkla, aniž bychom chtěli všech těch oblastí, které potom přicházejí a to, že knihovníci opravdu vnímají jako šanci se proměnit některou část činnosti knihoven a to je spolupráce se školami. A že to obnáší ale opravdu změnu. Změnu myšlení, změnu vnímání toho, že budeme mít lidi, kteří se tomu budou věnovat, školit se v tom a prohlubovat vzdělání. A že chybí nám v tomhle ohledu jakýkoliv systém a jakákoliv koncepčnost zatím, co se týká knihoven jako celku. Neříkám, že jednotlivé knihovny nemají nějakým způsobem tyhle věci nastavené, ale jako celek zatím ty nějaký koncept nebo nějaký jednotný rámec k tomu zatím nemáme, ale doufám, že je vše na dobré cestě. Takže jsme debatovali o memorandu, které nám krásně nastartovalo celé to téma. Jo, to už je takové jako zvětšení a můžeme jít dál. A pak vlastně promluvala Pavla Mazáčová a bavili jsme se o vzdělávání ve vztahu k lekcím, k informačnímu vzdělávání, k tomu. Bylo to postavené proto, protože naše Hanka řekla, my tam musíme zařadit tohle téma, protože jediný způsob, jak dostat mladé lidi do knihovny, je pořád škola. Oni jako sami od sebe do té knihovny až tak úplně jako nezatoulají. Jo? Buď jako, i když tam chodili jako děti, ale oni jako mladí, oni pořád neví, že je nějaký prostor pro ně a dokud je tam někdo nepřivede a neukáže jim to, tak tam jako úplně nezabloudí. Tak a bereme i jako klíčovou tu spolupráci právě se školami. Takže proto bylo zařazeno toto téma do semináře a myslím si, že je to jedno z klíčových témat, když se mladým lidem vůbec chceme věnovat. Protože práci se školou, a to, jaké jsou lekce, to, že ty lekce musí být takové, aby to, ty lidi opravdu do té knihovny odpoledne přitáhlo. Takže seznámí se s prostředím, zjistí, že knihovník jako lektor s nimi pracuje úplně jinak, že se věnuje tématům, které jsou tuto chvíli aktuální. Myslím si, že teď dezinformace a fake news a je spousta dalších takových aktuálních témat, ale i forma by měla být taková, že ten mladý člověk řekne, hele, to je fakt super místo, já tady se asi odpoledne budu chtít vydat zase. Takže jsme se bavili i o tom, co v tom vzdělávání, čemu bychom se měli věnovat, když chceme pracovat s mladými lidmi, tak musíme spolupracovat se školami. Bez toho to nepůjde. Musíme zařadit lekce z prvky neformálního vzdělávání aktuální témata a že se musí ale i celé to učení, celá metodika má být postavena na kompetenčním učení. Ty mladí lidé odcházejí s tím, že se opravdu naučí rozeznat informaci, rozeznat zdroj a to, že se ještě zapamatují nějakou tu informaci, je vlastně bonus. A pak nám asi chybí i ta opora v tom systematickém vzdělávání vůbec dětí, že jdou do školy od první třídy až do střední školy a že mají nějaký žebříček toho, co v knihovně by se měli naučit a že by tady knihovna měla být partnerem pro školu. Od školičky až po střední školy. Protože pak Markéta Vočková nám říká, co nám to posíláte z těch městských knihoven na ty univerzity. Ale my nemáme oporu. No a pak to závěrečné téma je vlastně nebát se mladých lidí. My to často slýcháme, protože s těma mladýma se to nedá. Ale dá. Mladý člověk je cílovka jako každá jiná. Když někdo pracuje s dětmi, tak jim prostě rozumí. Rozumí dětem, ví, co chce maminka na mateřské. Ale když někdo pracuje s mladými lidmi a opravdu se tím zabývá profesně,
tak je to vlastně hrozně snadné, jako nic není jednoduššího, než pracovat s mladým člověkem. Je to tak. Když už se to jednou naučíte, tak i to, že opravdu se samozřejmě mění, ale mění se i ty děti, mění se i ti seniori. A umět najít cestu k mladému člověku nakonec není tak složité. Složité je najít toho člověka, který to opravdu umí, a je nutné pak toho člověka v tomhle podporovat. Je výhoda je, že už neexistuje v neziskovém sektoru tradice obrovská, takže vzdělávat mladé lidi v práci s mladými lidmi není vůbec náročné. Mají proto výborné programy, takže pokud je chceme opravdu vyškolit, tak máme kde a vůbec to není problém. A může to být i systematické vzdělávání. A stejně tak chceme obnovit to, že se budou setkávat a tvořit nějakou platformu pracovníci s mladými lidmi v knihovnách, protože bez toho to nejde. My, když jsme v tom byli sami, tak je to smutné a takové demotivující. No a nejdůležitější je, ty služby pro mladé lidi musíme tvořit s něma, nebo úplně nejlépe nechat je tvořit to sami a jenom na ně dohlížet. Určitě je důležitý i ten prostor, ale není zas až tak důležitý. Jo. Já vždycky slyším, my jsme nakoupili, já už se vypíšu, je to klišé. Jo. My máme pytle a fotbalek a oni nám nepřišli. No jasně, no. Protože tam taky musí být někdo, komu věří a za kým půjdou. A nebo ten prostor už musí být pro ně tak natolik zajímavý a důvěrný, že se do něho budou vracet. Tak a je fajn, že těch knihoven přibývá a že to umíme a vidíme, že to umíme a na tom semináři můžeme. Zaznělo spousta už příkladů z měst, a to mě hodně potěšilo, takže tady jenom tak jako výčet, ale nejsou to rozhodně všechny a přibývá jich a je to hrozně fajn. A nejčerstvější zkušenost mám teď s Litomyšlí, jsem se poznala s paní ředitelkou, která řekla, no, nás to tak jako trápilo, že ty mladí k nám nechodí, tak jsme je pozvali, ať si to tam udělají sami. Takže si nadizajnovali celý ten prostor a ona říká, a ty tam pořád chodí, a když čekají na vlak, anebo když mají volnou hodinu, tak přijdou do té knihovny. Takže je to hodně, hodně jednoduché. Takže Litomyšl poslední dobrý příklad. Tak závěr asi už teď jenom takové ty výzvy. Myslím si, že mladí patří do knihoven a do každé knihovny patří mladí lidé. A z toho, co jsme poslouchali i v těch debatách s lidmi z knihoven, problém je v tom, že to prostě není třeba priorita pro tu knihovnu. Jo? OK, tak jsem tam udělej akci, ale vlastně mnohdy vedení knihoven, pro vedení knihoven to není priorita, takže nevyčlení člověka, který by se tomu mohl věnovat. A on to vždycky má jenom tak, jako že to má jako nějaký přívazek, tak jsem tam udělá akci, ale není to systematické. A ty mladé lidi to sem tam nakopli, že přijdou a pak zase nepřijdou, protože to nemá návaznost. Takže my musíme podporovat jak vedení knihoven v Česku a motivovat je k tomu, tak vedení knihoven by mělo pak motivovat vlastní lidi. A systematicky vzdělávat lidi, to už jsem tady říkala. No a tady je ta souvislost s tou zeleninou. Já vždycky říkám, když přijdete do supermarketu, tak tam ta zelenina prostě je. A ne každý má rád, někdo ji obejde, ale představte si, jaké by to bylo, že by tam nebyla. Aspoň brambory a cibule, jo. Takže nemusí to být celé oddělení jak v supermarketu, ale nějaká ta zelenina tam by vždycky musí. A já si myslím, že ty mladí, oni jsou taková fakt zelenina. Člověk k tomu musí přijít na chuť a je to zdravé se s něma setkávat. Takže zeleninu a mladé lidi do každé knihovny. A to je, myslím, všechno. Ano. Je ještě čas na otázky? Ano, máme ještě čas. Děkuji moc za přednášku. A je čas na dotazy, takže kdo má dotaz, tak se může ptát. Ano, evaluujete nějaké aktivity s těmi mladými lidmi? Máte nějaká data nebo věc, jak vlastně s tím pracujete, aby se vám dařilo víc a víc dobrých akcí dělat, nebo naopak teda opouštět ty nepodařené? Evaluovat. Ještě, že přišel COVID, to je super. Se evaluovalo samo. Víceméně se zaměřujeme v té evaluaci na kvalitu a na témata a na zapojení mladých lidí. Jo, takže... Jak to děláte?
Ne, nemáme dotazníky. Jo, my si zatím totiž sami vytváříme nějakou metodiku, jak bychom to dělali systematicky, ale většinou. Doteď to fungovalo spíš tak, že jsme si sedli a řekli jsme se, co se na té akci povedlo a co ne. Ale zjišťujeme i, co na tom oceňují ty mladí lidi. Jo, takže víme, že tohle je pro ně důležité, nebo v rámci třeba, jak se říká, parlament dětí a mládeže, tak víme, že spousta těch dětí přijde zakřiknutých a odchází jako sebevědomý třeba řečník. Takže si vždycky říkáme, že to pořád stojí za to, když jako jeden člověk přijde z takového toho jako nenápadného člověka a vidíme, jak jako vyrostl, že i to je pro nás zpětná vazba, jo? Že to ne vždycky musí být něco, co se dá změřit a načárkovat. Takže jsou tam různé, ale uvědomujeme si to, že bychom měli mít něco, čím pak můžeme podložit, hele, to se tohle má smysl, to si uvědomujeme, ale není to jednoduché. Tak jo. A ještě nemám tam závěrečný obrázek, že už je teda po všem. Děkuji vám moc. Nebo ještě, jo. Ještě chvilku. Mě by zajímalo, jakým způsobem tady ty služby propagujete a kde rekrutujete vlastně ty uživatele z tady té cílovky. Děkuji. Propagace, jak jsem říkala, jako klíčové je to, že přijdou do škol. Takže musíme navázat kontakt se školami a to, že přijdou na tu první lekci. Tak se vlastně dozví nejvíc. Jo. Ale oni už mají i svoje kanály na Facebooku, na Instagramu. Ale myslím si, že nejvíc pořád ještě funguje takové to osobní, jo? Že je nějaká ta, že je teda skupina dobrovolníků a ti zase třeba nabalují sami na sebe. V minulosti dokonce tahle skupinka dobrovolníků sama chodila po těch školách a takhle rekrutovala ty děti, to už jsou mladí lidé, do knihovny. Takže je to pořád ještě o tom osobním kontaktu mnohem víc než o čemkoliv jiném. A ten sociální sítě a online funguje už pro ty, kteří už jsou nabalení a kteří už sledují to dění, ale myslím si, že úplně nefunguje pro ty, kteří ještě tu knihovnu neznají. A nebo když už se propaguje, že nějaká akce proběhla a že se ty mladí lidi zapojili, tak to možná ještě někoho osloví. Ale nejvíc funguje spolupráce se školami. To je prostě klíčová cesta. Jo, tak taky děkujeme. A myslím, že stihneme ještě i poslední dotaz. Vím, že paní Gutnerová se chtěla zeptat. Tak to je to tam ještě Já jsem jenom chtěla takovej jí podpořit v té myšlence spolupráce se školama, protože po každé naší lekci kolegové říkají těm dětem, co pro ně chystáme, nebo mladým lidem potom už, co pro ně chystáme, na co můžou přijít. A vždycky po každé té lekci třeba dva lidi se přijdou fakt do té knihovny přihlásit, takže to určitě funguje. A řeknu vám ještě jednu takovou perličku na závěr. Můj kolega, vedoucí dětského oddělení Vláďa Kraft dělá takové strategické hry pro kluky, jo? Nebo teď už tam chodí nějaká holka dokonce, ale bylo to původně myšleno pro kluky, začaly někdy ve 13 letech. Já jsem se tam na ně vždycky chodila dívat, jak si hrajou pro mě nějaký neznámý strategický hry. A jak šel čas, tak prostě z těch kluků se stávali dospělí chlapy. A oni si tam furt chodí hrát ty hry. Oni tam furt chodí a furt si jako něco tam hrajou. A už je jim 18, přes 18, jo. A dokonce teď jeden ten klučina, teda už dospělý muž, teďka bude maturovat, jemu 19. A když hledal práci, co bude dělat dál po škole, tak ho Vláďa oslovil, jestli by třeba nechtěl dělat v knihovně. A on úplně byl nadšenej. A teď čekáme, 25. maturuje a od půlky června k nám nastupuje do knihovny pracovat. Takže jsem zvědavá, jak dlouho vydrží, samozřejmě, až dostane platový výměr, nevím úplně, jak bude jásat, ale má to i třeba takovejhle příběh, že z mladých lidí se můžou stát i naši kolegové. Tak to jen tak na závěr a zdravím Martinu a celý NASIF a štve mě, že tam nemůžu být s vámi.
Tak se mějte. Tak děkuji moc. Tak jo. Už nebude čas, můžete okurit. Bude to rychlovka. Pracujete nějak s městskými subkulturami? Jakože že ty mladí jsou 15 až 15. Dotaz je, jestli pracuje s městskými subkulturami. Je to specifický skupině, že mám pocit, že jako jsou mladí a to definuje to, že jsou mladí, ale tam už to je, subkultura je skoro každý rok. Toho... No, cíleně, jak jsem předtím říkal, kniha jako města, jestli pracujete knihovna jako diverzita města, jestli si jako vytahujete, takže máte ten makerspace, tak přesky pokládá, že tam míříte na nějaké ty kutiny, tak si máte ještě nějaké hodně hudební, jiné. Asi spíš ano, přes umění, přes galerii, takže tam se jako hodně taky tahají. A u nás jako nejvíc asi témata lidská práva a ekologie. Jo? Takže to jsou vlastně lidi, které zajímají tyto témata a potom se zapojí třeba i do Dne země v knihovně a tak. Jo? Ale zatím se tam jiná témata. Spíš jako tematicky, že se ty lidi nějak vyloupnou nebo že mají nějaký problém. Protože jsou takové. No, 35 tisíc s pouličním psem. Tak děkuji ještě jednou paní doktor, paní pak magistře Volné za přednášku. A naším třetím přednášícím, respektive dvěma přednášícími, jsou paní magistra Alena Chorounská a pan magistr Tomáš Razím z Národní technické knihovny, kteří se tu s námi dnes podělí o to, jak v jejich knihovně podporují mladé lidi a jak pracují s mladými lidmi, takže předávám slovo. Já se s dovolením stoupnu tady ke klávesnici, to mohl ovládat, děkuju. My teda budeme mluvit o tom, jaké o naší akademické informační podpoře napříč vzdělávacími stupni, čili teda budou tam primárně mladí lidé, ale i o něco starší mladí lidé. Na začátek jenom velmi stručně představím naši knihovnu a klíčové potřeby těch skupin našich uživatelů. A potom teda, jakým způsobem my pracujeme s těch potřebami, abychom je nějak naplňovali tou informační podporou a potom vám ukážeme dvě takové případové studie. Národní technická knihovna je veřejná knihovna, ale zároveň slouží jako akademická knihovna Vysoké škole chemicko-technologické a Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd, takže jsme taková hybridní knihovna. Jsme jak veřejná, tak akademická v podstatě. Zároveň se nacházíme uprostřed kampusu dalších technických škol, takže k nám chodí studenti ze všech dalších univerzit v Praze. Čili chodí se tam lehat teda hodně často taky. Nemám úplně problém s tím nalákat tam ty mladé lidi. Chodí bez toho, aby jsme se snažili nějak. Kromě tedy toho, že jsme integrovaná knihovna s těmi dvěma institucemi, které jsem jmenoval, tak ještě spolupracujeme s dalšími dvěma blízkými univerzitami, blízkými jak tedy oborově, tak geograficky. A taky jsme navázali partnerství s několika středními školami, jsou teda primárně gymnázia, jak veřejná, tak soukromá. A vidíte, že 80% těch našich uživatelů jsou studenti, a dalších pár procent učitelé a doktorandi. Co se tedy týká těch hlavních skupin našich uživatelů, tak tady jsou nějak vyjmenovány. Už z tohohle přehledu je patrné něco, na co budeme poukazovat v průběhu toho našeho příspěvku, že tam dost prolínají ty jejich potřeby a zároveň teda ty služby, které jim poskytujeme. Takže třeba ty středoškolští a vysokoškolští studenti, tak vidíte, že vlastně jejich potřeby, co se týká teda knihovny, tak jsou takřka totožné. Jo. Oni stojí o nějaké studijní prostory s připojením na Wi-Fi, které slouží zároveň jako místo setkávání a odpočinku. Zároveň my můžeme poskytnout učebnice a skripta, ze kterých se učí. A další zdroje pro pokolní práce, případně závěrečné práce. A zároveň je nějakým způsobem jim ukazujeme, jak s těmi zdroji pracovat, tedy jim předáváme nějaké kompetence k tomu. Pak tady máme doktorandy a výzkumníky a vysokoškolské učitele, kde se ty jejich potřeby taky dost prolínají. Zase je tam přístup ke zdrojům. I oni využívají tu knihovnu jako nějaké místo k setkávání, případně třeba i pro výuku nebo pro nějakou spolupráci vzájemnou.
a zároveň můžeme nabídnout pomoc s mentorováním studentů. U těch doktorandů ještě jedno specifikum, a to je tedy pomoc s publikováním a s psaním článků v angličtině třeba. Takže i tímhle směrem jsou naše služby zamířeny. A pak je taková velmi specifická skupina ředitelů a učitelů středních škol, kterým teda my můžeme nějak, to, co můžeme přinést, je přístup k odborné literatuře a k novinkám z oboru, ale i z pedagogie obecně, k nějakým zdrojům, které buď můžu předat studentům, nebo jsou pro ně hodnoté, můžou to být třeba nějaké metodické nebo didaktické materiály. A zároveň tady se jim snažíme právě pomáhat s rozvojem kompetencí, respektive s tím, jak je předávat těm jejich vlastním studentům, protože my samozřejmě nás několik knihovníků jako nemůže zasáhnout tak velké spektrum studentů, ale může zasáhnout relativně velké spektrum učitelů, kteří potom zase můžou učit ty své studenty. Tak, ta naše informační podpora se teda spočívá jak v přístupu ke zdrojům samozřejmě, tak v nějaké jakoby vstřícné teda komunikaci a průvodcovství v té kolekci těch odborných zdrojů a předávání těch kompetencí, čili teda v tom, že ukazujeme těm lidem, jak s těmi zdroji pracovat a nějak se toho nezbláznit. A děláme to teda především třemi způsoby. Jednak bezplatnými workshopy, které buď jsou na míru třeba těm našim partnerským školám, nebo to jsou to úplně otevřené webináře, semináře, kam může přijít kdokoliv. Potom prostřednictví konzultací, většinou individuálních, které si s námi může kdokoliv domluvit na to téma, které potřebuje. A pak vytváříme nějaké vzdělávací materiály taky. Je tam hodně textu v té naší prezentaci, nemusíte to číst úplně všechno teď, můžete se to potom pročíst v klidu později. My teďko teda ukážeme ty konkrétní skupiny trochu podrobněji. Já se věnuju primárně spolu naší spolupráci se středními školami, takže o tom teďko pohovořím. Máme to rozdělené podle takových tematických celků. V první řadě tady ty středoškoláci, proč do té knihovny chodí, pokud teda potřebují nějaké zdroje nebo se naučí s nimi pracovat, tak je to pro nějaké jejich ročníkové práce, které mají různé formy, zase záleží jak na které škole, ale ty problémy, kterým čelí, jsou totožné v podstatě pro všechny. V první řadě se týká vyhledávání, tak je to vlastně neznalost těch nástrojů na vyhledávání a velmi nekritická práce s těmi nástroji, které znají, primárně tady s Googlem, kdy si po zadání hledávacího dotazu otevřou první link a to jim stačí, prostě k tomu se dozvěděli to, co hledají. Čili ta naše podpora spočívá v tom, že učíme nějaké kritickému efektivnímu využití těch nástrojů, které už používají. Jo, nezavrhujeme, aby používali Google, Wikipedii, ale spíše jim chcem ukázat, jak s tím pracovat nějak rozumně. Zároveň ukazujeme další zdroje, primárně Google Scholar a samozřejmě nějaké, co můžeme nabídnout knihovna nebo knihovny obecně za zdroje. Co se týká citování, tak tam je ten problém ještě trochu komplexnější, tam většinou oni vůbec ani nechápou vlastně, proč by měli citovat, jo, k čemu to je. A pak samozřejmě je velký problém s těmi technickými záležitostmi, které se po nich vyžadují nejvíce, čili, ale nejsou jakoby správně podávány, což je teda jakoby ten citační styl nebo metoda, případně tvorba bibliografie a tak dál, s tím, že takřka nikdo z nich nezná třeba citační manažery a tak podobně, takže tohle všechno se jim snažíme nějak lépe zpřístupnit. A další okruh, to je akademické psaní a metodologie, kdy na střední škole se ti studenti, a to ještě když častější z nich, poprvé setkávají s odborným textem, některých k tomu dojde až v průběhu vysokoškolského studia. A to tedy i jako čtenář, ne jako jeho autor. A samozřejmě to je jiný druh textu, a jinak se s ním pracuje, a to je taky potřeba, aby někdo vysvětlil. Z hlediska odborného jakožto jejich tvůrce, tak mají často problém s výběrem tématu, stanovení výzkumné otázky a tak dále. Takže i na to se zaměřujeme. A metodologie je taky dost často kamenem úrazu, takže tam většinou je odkazujeme na takové ty nejzámější příručky. Jinak vlastně, abychom jim pomohli nějak s tou tvorbou, i to je jejich vlastní nějaké odborné nebo předodborné práce, tak naši kolegové vypracovali takové vzorové středoškolské práce. Já se pokusím otevřít, jestli mi to půjde tady. Teď nevidím ani kurzor, tak jo.
zkusím třeba humanitní. To mě nezajímá. Tak. Jo. Tak tady poprosím o asistenci. Jinak cílem tedy té vzorové středoškolské práce je jednak ukázat těm studentům, jak může taková práce a sobě měla vypadat, ale zároveň může být inspirací i pro učitele, kteří se třeba chystají zavést psaní odborných prací u sebe ve škole. Tak, děkuji. Čili ten, ty informace o tom, k čemu tady ta práce slouží, jsou hned na první stránce, to se nám teď zhruba vysvětlo, to můžeme přeskočit. Tato práce se týká teda vnímání krásy a ošklivosti plyšových zvířátek. Čili každý z nás o tom už určitě přemýšlel a tato práce může trochu přiblížit, v čem ta problematika spočívá. Je tam teda, jak samozřejmě nějaká titulní strana, abstrakt, tak je tam spousta takových nálepek po straně a všude možně jinde, kde vlastně jakoby vedle té práce stojí komentář toho autora, k čemu ta která část je, proč tam je a jak ji vypracovat. Jo. Takže to jsou ty barevné nálepky po stranách, tady se týká třeba abstraktu, zároveň ale tady máme něco právě o tom citování, o metodách a tak dále. A tady jenom stručně vidíte z toho obsahu, tedy jak ta práce potom vypadá celá. Chlupatost těla, velikost očí, klasické záležitosti školní práce. Tak, teď bych se teda vrátil do té prezentace, to zase asi budu potřebovat, nebo ne? Asi tak, 8. Děkuji. Tak to bylo k tomu psaní metodologii a pak jsou tam ještě ostatní záležitosti a to je asi všem známý problém s koncentrací a případně prokrastinací a s nějakou frustrací, že to nejde tak dobře a rychle, jak jsme doufali, že by to mohlo jít. Tak i v tomhle ohledu se snažíme nějak vypomoct. Jednak je to teda i tím prostorem, kde teda poskytujeme nějak jako klid většinou na práci a i tak nějakou podporou vlastně vzájemnou lidskou od našich kolegů, primárně třeba během těch konzultací. A teď předám slovo Aleně, to vám poví o dalších skupinách našich uživatelů. Děkuju moc. My jsme byli požádáni, aby jsme potom navázali i s těmi dalšími skupinami, protože ta střední škola staví základ pro vysokoškolské i postgraduální studium. Takže chceme trošku ukázat, jak se potom ty problémy, nebo vůbec ty úkoly, že jsou velmi podobné, dokonce až k tomu doktorskému, a jak se přenáší ty problémy a teoreticky i ta pomoc. To, co je růžově, tak to mají středoškoláci a opakuje se to i u té další cílovky. Takže v podstatě všechno, co řekl Tomáš o středoškolácích, tak platí i o vysokoškolácích, se kterými se setkáváme. Tam bych dodala, že to je specifická skupina. Jsou to lidé, kteří mají problém a nenašli pomoc u svých školitelů, u svých učitelů a hledají tu pomoc mnohdy někde jinde. A zároveň jsou natolik aktivní, že jdou dokonce do knihovny a aktivně se snaží najít nějakou cestu. Takže neříkáme, nesnažíme se to generalizovat, že takhle fungují všichni vysokoškoláci, ale je to prostě naše zkušenost, která se opakuje, že ti, kteří nás kontaktují, tak tohle se jim děje. Mnohdy tam je to tež, co bylo u střední škol, za Google, tam to končí a dál nic dalšího neznají, takže to se opakuje. Chybí jim opravdu už i nějaká znalost nějakých odbornějších vyhledávačů, typu Google Scholar a vyhledávače knihoven, vlastně se s tím setkávají poprvé. A už zároveň mnohem víc řeší třeba i přístup k plným textům. S tím potom souvisí ty naše služby, jsou tam odkazy na naše lekce pro vysokoškolské studenty, na základě právě toho, že po každé lekci, když děláme zpětnou vazbu, tak vyhrává jako největší hitovka Google Scholar a nastavení knihovních odkazů, které NTK umožňuje, že přes Google Scholar se zobrazí i odkazy na plné texty dostupné u nás, takže na základě toho jsme potom udělali samostatné návody, aby jsme jim to mohli posílat na začátku semestru a mohli se to dozvědět, aniž by se účastnili celého webináře.
Zdůraznila bych, že moc ráda odkazuju osobně na zdroj při konzultacích. Moravská slezská vědecká knihovna, kolegyně Pavlína Tašani, natočila sérii videí Napíšu diplomku od začátku do konce, kde je tam asi 80 dílů, každý má kolem 20 minut a probírá tam všechno od výběru tématu až po citování a vyhledávání. Takže je to takový jako velmi cílený, že ten člověk nemusí absolvovat nějaké 3-hodinové školení, ale podívá se jenom na 2 videjka, které se ho v té fázi zrovna týkají. A to je asi tady všechno, nebudu zacházet do detailů, tu práci s odbornými databázami my potom ukazujeme při různých konzultacích a školeních podle toho, co už umí a jestli máme na čem stavět. U citací je to taky v podstatě úplně stejné, jenom se tam rozšiřuje to portfolio citačních manažerů, které jim ukazujeme, protože jim třeba něco předplácí univerzita, anebo už mají nějaké jako větší požadavky, takže potom jdeme i do dalších manažerů. Pokud jde o psaní, zase se opakuje, že je to jejich první zkušenost a že si úplně nedokáží poradit s tím, jako naformulovat nějaký cíl, nějakou výzkumnou otázku a vůbec přemýšlet o té struktuře té práce, že ta teoretická nějak souvisí s tou praktickou a že tu otázku, kterou si položí, že by na ní měli odpovědět na konci a víceméně nejvíce osvědčuje ukazovat příklady dobré praxe. Takže navádíme na bakalářské, diplomové i disertační práce, vždycky, aby to bylo něco podobné jejich oboru, jejich tématu, aby viděli, jak si s tím ten jejich kolega poradil, jak tomu přistoupil a zdůrazňujeme, aby se dívali na posudky, aby se neinspirovali prací, která byla velmi negativně hodnocena školiteli. A vlastně už je to takový jako i nácvik toho kritického myšlení o těch informacích. Najdu diplomku, která je o mém tématu a je super, ale je dobré vidět, jako jak byla hodnocená a jakou má kvalitu. A pak bych ještě zdůraznila tím, že k nám hodně chodí techničtí studenti, tak profesor Adam Herout tady z Vysokého učení technického má úžasný blog, kde shrnul v podstatě pokyny pro své studenty, kterým je školitelem TAO diplomky, kde moc hezky z pohledu vysokoškolského pedagoga vysvětluje, co on očekává, že v té diplomce bude a kde ví za ty roky, že ty studenti prostě mají největší problémy, na co si mají dát pozor, na co si mají udělat čas. Potom u toho ostatního nebo u nějakého toho kontextu, tak se samozřejmě opakuje koncentrace, prokrastinace. Tam nám vlastně vychází z většiny uživatelských průzkumů, že do knihovny chodí i kvůli tomu, že když se tam sednou a kolem nich je 50 dalších lidí, kteří se učí, mají kolem sebe skripta nebo prostě něco datlí do notebooku, tak je jim blbé otevřít si Netflix a YouTube a začít na něco koukat. Že jim to pomáhá prostě zaměřit tu pozornost a soustředit se. Kromě toho klidu, tak prostě i ta přítomnost těch ostatních studujících je motivuje. V případě, že opravdu už je toho na ně hodně, tak nejsme samozřejmě terapeuti, nemůžeme tu roli překračovat, ale občas ty studenti se potřebují vypovídat a na těch konzultacích prostě potřebují nejdřív říct, jaké všechny problémy s tím mají a co všechno je těžké a co všechno jim nejde, než se dostaneme k těm konkrétním krokům, které můžou dělat, anebo je vždycky můžeme odkázat na nějaké další zdroje týkající se mentálního zdraví. O STEM skilleru řeknu něco víc za chviličku, takže k tomu se ještě vrátíme. No a pak jsou tu doktorandi. Opravdu se setkáváme s doktorandy, kteří neznají Google Scholar, kteří prošli vzdělávacím systémem, aniž by chápali koncept odkazování na myšlenky ostatních, stavění na myšlenkách ostatních. A potom samozřejmě ty technikálie, citační metody, citační styly, tam už naráží na to, že tím, že mají publikovat v zahraničních časopisech a v zahraničních konferencích, tak se mi i stalo, že výzkumník, který už publikoval, se mě zeptal, jak má vypadat nějaká citace. A já jsem říkala podle toho, jaký je jako citační styl a metoda. A jeho to jako zarazilo, protože vždycky myslel, že je jenom jeden. Jeho škola prostě používala ISO, publikuje v jednom českém časopisu, který používá ISO, takže najednou vůbec jako ta myšlenka, že záleží na tom, jaký je ten citační styl doporučení a že si má přečíst author's guidelines a podívat se, co po něm ten časopis chce, tak byla nová. Takže jim tam přibývá prostě obrovské množství nových úkolů a nových požadovků. Zase, není to generalizace, že takový jsou všichni doktorandi. V žádném případě je spoustu jako úžasných mentorů, které své doktorandy skvěle připravují a všechno tohle to vědí, ale přijdou do knihovny i tací, kteří opravdu potřebují ty úplné základy. Takže jenom, aby jsme se jich nebáli, že budou potřebovat něco úplně speciálního, mnohdy prostě, když je vyslechneme, tak potom začínáme zase od základu.
Pokud jde o STEM Stealer, já teda ho nebudu otvírat. Takže máte tady odkaz, ale víceméně je to nástroj, který vytvořila kolegyně, doktorka Stefany Kruger. A jeho cílem je zmapovat přenositelné kompetence, které doktorandi potřebují ke svému úspěchu, protože jejich mentoři je učí, jak dělat vědu, ale měli by je učit i jak komunikovat o vědě, jak učit vědu a jak vést výzkumný tým, jak si zorganizovat práci, jak si spravovat data. Teoreticky zase jsou to ty věci, které se měly naučit v průběhu toho vzdělávacího cyklu a ne vždycky se to stane. Takže to skončí najednou u těch mentorů doktorandů, kteří krom toho, že učí tu odbornou část velmi už jako náročnou a specifickou, tak dohánějí tady ty všechny jako věci okolo, aby ten člověk potom mohl fungovat jako samostatný výzkumník v akademii a nebo i do soukromé sféry a tam fungovat jako samostatný manažer nebo specialista. Takže ten STEM Skiller vůbec jako nějak kategorizuje oblasti těchto přenositelných kompetencí, jako je právě psaní a publikování, výuka a vzdělávání a další. A potom odkazuje na volně dostupné zdroje. Všechno je to bez předplatného, je to v angličtině a jsou to většinou zdroje vypracované profesory na špičkových univerzitách z celého světa. Nejčastěji jsou tam Spojené státy, Anglie, Skandinávie. A v podstatě i mě, když někdo přijde na pult, anebo během konzultace se dostaneme na téma, kde já už mu nemůžu tolik poradit, protože takovou zkušenost s publikováním nemám, tak i mě to jako nástroj pomáhá. Typicky máme dotaz, kdo je spoluautor, protože jsou různé nešvary kolem toho, kdo se uvádí jako autor článku. A můžu ho navést na materiál, který se tomu věnuje a který prostě shrnuje nějaké trendy mezinárodní. Protože jsme u toho globálního, doktorandi už opravdu fungují v globálním akademickém prostředí, snaží se publikovat v časopisech, kde publikují lidi z celého světa, takže ten tlak je najednou mnohonásobně větší. A STEM Skiller je jedna z možností, jakým můžeme pomoci, i když na to nejsou připravena kurikula vysokých a středních škol. Tady už asi nepůjdu do podrobností. Opět hledáme společně inspirace, hledáme už v odborných článcích, hledáme na Web of Science a Scopusu, aby jsme našli vysoce citované články, které pravděpodobně budou klíčové pro jejich obor a používáme trochu jiné nástroje, ale v podstatě ten charakter těch problémů je pořád stejný. A když bychom to nějak shrnuli, když se zaměříme na takové tvrdé knihovnické věci, tak to, co je společné, je určitě neznalost nástrojů a technik vyhledávání, problémy s citováním a s citačními manažery. A jak se to promítá do našich služeb? Jednak zapojujeme už nějaká jakoby pokročilejší témata i do středoškoláků a vysokoškoláků, aby už na to byli připravení. Takže o citačních databázích mluvíme třeba už s diplomanty, kteří píší bakalářky, že existuje něco jako Web of Science a k čemu to je. A naopak i doktorandům předkládáme informace, které by se mohly zdát jako začátečnické. Je potřeba dělat to citlivě, protože oni jsou to prostě začínající výzkumníci, jsou to dospělí lidé, nejsou to žáci, studenti, ale nějakým způsobem je třeba to předat. A jedna z věcí jsou ty otevřené webináře, že vlastně může přijít dokoliv. Takže když jsme měli webinář o Zotteru, tak jsme tam měli primárně je to cílené z pohledu marketingu na vysokoškolské studenty, protože když je to pro všechny, není to pro nikoho, ale přichází tam i středoškolští učitelé, byli tam i doktorandi a v podstatě ta otevřenost jim umožňuje přijít i na něco, co pro ně primárně není, ať už je to v online, tak je to o to jednodušší. A tady je teda případovka. To jsem měl zrovna já, tak vezmu ještě na chvíli slovo. Jednalo se teda takovou docela zajímavou situaci. Byl to student posledního ročníku střední školy, který se hlásil na vysokou školu a měl za úkol sepsat projekt bakalářské práce jako součást přijímacího řízení. Což teda samozřejmě byl trochu problém, protože bakalářskou práci nikdy nepsal ani projekt a nevěděl, jak to má vypadat, co to má všechno obsahovat. Naštěstí alespoň tušil téma, kterému by se rád věnoval při studiu, takže to trochu ulehčilo. Nicméně ta moje pomoc tedy spočívala v tom, jak by pravděpodobně měl formálně vypadat a co měl obsahovat ten projekt bakalářské práce. A šlo i o tak jako základní věci, že ten první draft, co vlastně mi poslal on, tak byl psaný v odrážkách, jako souvislý text, takže i takové jako základní věci. A pak samozřejmě jsem mu ještě různě radil s třeba citováním, právě to bylo taky trochu problém, především třeba webovek nebo prostě netradičních zdrojů a ukázal i nějaké vyhledávače a informační zdroje, které k tomu může využít.
Takže tam myslím, že to velmi jako dobře doložilo, jak se prolínají ta témata a ta problematika mezi těmi středními vysokými školami a že čím dřív se to naučí, tak tím snaží potom bude ten a plynulejší pro ně ten přechod. Tohle z nedostatku času přeskočím, ale v podstatě je to totéž o stupeň výš. Studentka ve finálním roku magisterského studia se hlásí na doktorát, opět měla připravit výzkumný záměr a místo toho připravila teda projekt diplomové práce, protože zase nikdy nedělala výzkum a nenavrhovala design výzkumu a výzkumné metody, takže kolegyní zase pomáhala tím, že jí ukazovala nějaké zdroje, příklady a informace o metodologii. Studentka to přepracovala, čekáme na výsledek. A nějaké zhrnutí teda na závěr, abych to ještě stihla. Souhlasím, že hlavním zdrojem informací pro studenty jsou stále učitelé a ostatní studenti. Takže pokud ostatní učitelé a studenti doporučí služby knihovny, protože tam řeší konkrétní problém, který ten student má a se kterým si musí poradit, a protože ten člověk zná ty zdroje a zná ty techniky a dokáže mu pomoct. Takže to je opravdu obrovský tahák a my máme štěstí s tou budovou, jak říkal Tomáš, že se nemusíme snažit. Ale i během covidu jsme měli prostě stovky konzultací a spoustu webinářů, protože studenti museli dál pracovat, odevzdávat a přicházeli za námi už vlastně za těmi kompetencemi a za tím, že je tam někdo, kdo jim poradí a kdo ví, co řeší a nasměruje tu pomoc zrovna na ten konkrétní problém. Strašně důležitá je nějaká systematičnost a hledání vzorců. Já si nic nepamatuju, takže jsem posedlá dokumentací a my si vlastně ukládáme velmi podrobné informace o každé konzultaci. A s odstupem je potom vidět nějaký větší obrázek. Když mám já sérii 5 konzultací a vím, že se opakuje problém, tak už můžu mít podezření. Ale když to vidím, že celý ten tým má podobnou zkušenost a mám to zdokumentované daty, tak se mnohem snadněji potom přemýšlí o nějakých systémových řešeních a o tom, co s tím dál. Pokud jde o ta systémové řešení, tak souhlasím s tím, že je potřeba nějak jako přemýšlet v širším kontextu. Třeba teď probíhá veřejné komentování revize rámcových vzdělávacích programů. Teď byl u toho ukončený termín pro základní školy. Mluví se tam o mimoškolním vzdělávání, jedinkrát tam není slovo knihovna. Takže jsem tam za sebe a za knihovny dávala nějaké připomínky, že jsme připravení a že máme kompetence a že můžeme pomoct, protože tam kladou velký důraz třeba zrovna na gramotnosti a kompetence. A vlastně chystá se revize středních škol a jako jeden ze způsobů, jak o tom přemýšlet v širším kontextu. A pak samozřejmě to vzdělávání a zapojování uživatelů, taky naprosto souhlasím, a učitelů do tvorby těch služeb, tak aby na to dávali zpětnou vazbu a byli s tím spokojení. Tady je spoustu dalších informací o našich uživatelích a našich službách, kdyby vás to zajímalo, anebo kdykoliv, cokoliv rádi nasdílíme, anebo se rádi poučíme. Pokud vidíte, že něco nepoužíváme, co by se nám hodilo, tak se rádi necháme inspirovat. Děkuju. Moc děkuji za zajímavou přednášku. Už bohužel není čas na dotazy, ale to nevadí, protože je coffee break, takže pokud se chce někdo zeptat na něco více, ano, třeba pokud se pan doktor Škyřík chce zeptat, co má nějaký dotaz ohledně služeb Národní technické knihovny, tak bude určitě prostor u kávy. Já bych vám tedy chtěla moc poděkovat za účast v tomto bloku. Ještě několik organizačních věcí. Za první důležitá informace je ta, že v tom programu, co jste dostali, je vlastně malá, je tam malá chyba. Co se týká workshopu pana magistra Vokřála, úvod do nástroje Twine, který je tu napsaný ve 12.00, tak on se koná později, vlastně až v 15.45. Mělo by to být správně u registrace, takže pokud jste se plánovali zúčastnit workshopu pana magistra Vokřála, tak až v 15.45. Jinak během coffee breaku pro vás bude otevřená laboratoř vzdělávacích technologií od 2 patra níže, kde si můžete vyzkoušet různé zajímavé technologie. Těší se tam na vás kolegyně, takže určitě, pokud budete mít čas, tak se tam zajděte podívat. Jinak, jak určitě víte, registrace k workshopu stále běží dole u registrace, tak pokud jste se ještě nezapsali k workshopu, tak ještě určitě můžete. A za mě to tedy bude všechno. Ještě jednou děkuji, že jste se zúčastnili tohoto bloku a budeme se na vás těšit
ve 12.00 opět tady při dalším přednáškovém bloku, případně na workshopech. Děkuji.